Tohle to se mi celý líbí, tohle by stačilo úplně. Tam jsem byl akorát o pár furt dál. Tak ty jsi byl všude prostě. No já si zajedu tady bobkem, ať si odskočím. Taky potřebuji na záchod už. Taky si počkej. A nějaká mám mává ženská. Hej, tam leží nějaký plat. Dobrý den. Dobrý den, co se stalo? Dobrý den. Manžel upadl, ona si zakopla a upadl, ale nějak jako se nehejbe, tak kde já upad? Nevím úplně. No my jsme běhali a upadl tady pane. Zakop. A já nevím, co halo? S tím je, ale... Halo, pane, co je na... Nazvám sanitku hned. Volej sanitku. Já jsem volala u sanitku. Halo, pane. Prosím tě, bez nás vidíš podle GPSky, pošli na místo rychle RZ-u. Už jsme tady našli nějakého staršího muže, nebo... Může zraněný na obličej, ale leží tady bez vědomí. Hala nějak nereaguje na nějaký bolestivý podněty. A rychle. Hele, otočíme. Hele, otočíme. Halo, pane. Ježišmarja. Co se stalo? Proboha. Ale neslyším vůbec dýchání. Ježiš. Vy jste viděla, jak upadlo? No, on halo? Upadl, já měla pocit, bouchlo že... se do hlavy nějaký, no, viděla jste to? Bouchnu asi jo, ale já jsem měla pocit, že jenom... Ale hrudník tak... se nezvedal. Tože? No nic, hele, dávej se mi kůl, jedem. Dávám. Ne, máš kůl, prosím. Paní, uklidněte se, jo? To bys poté stanou, jo, teď. Jestli vám chcete pomoct, tak můžete počkat u silnice, když pede rychlá záchranná ale... služba. Já to nemůžu. Ale až nebudeš moc, tak řekněme, vstřídáme se tomu, jo? I když s kolegou nejsem nějaký zdravotník, tak když jsme byli na místě, tak podle prvotních nějakých bolestivých podnětů a podobně jsme zjistili, že nešlo pouze o nějaké bouchnutí do hlavy, ale tato osoba na místě jsme zjistili, že jí vlastně nebuší srdce. Jo. Hele, už jo, to? Jo, Vašku. Halo, co? Halo, pane, halo. Co je, halo. Já. Halo, pane, jste v pořádku? Asi jo. Co ti? Víte, kde jste, víte, jak se jmenujete? Co ti, prosím. A necháme ho ležet do příjezdu sanitky. Co se ti stalo? Haló, pane, komunikujte s náma. Co? Víte, jak se jmenujete? Co se děje? Co se děje? Víte, jak se jmenujete? Jo, asi jo. No, v jednu chvíli jsem už probral, opravdu moje tlaky byly zřejmě natolik účinné, že opravdu muž přišel k sobě. A následně jsme samozřejmě s kolegou ocenili, že na místo přijela záchranná služba. Už je tady sanitka. Ahoj, ale prosím tě, mož upadl, byl bezvědomý, nedýchal nic, kolega mu dával masáž, ale probral se teď, jo? Super. Že začal nějak komunikovat, ale nic nepamatuje, vůbec neví, kde je. Dobrý den. Dobrý den. Tam je přivědomí. Dobrý den, slyšíte mě? No. Slyšíte mě? No. Co se vám stalo? Ahoj. Najednou jsem je zatměla upad se. On upad, prostě my jsme běželi a... Kolegyně, pán usůre. A on upad nějaký... a... Lečíte se s ničím, prosím pěkně? Ne, nelečí se s ničím. Nějaké onemocnění nemá, ne. Jenom prostě upadnul, no. Jasně. Dobrý, hele, já jsem asi 20 vteřinový kapérko. Kdyby něco bolelo. Už jsem masíroval, jo? Jo, bylo asi 20 vteřin. Takže budu o sebe. Dobrý, já jdu pro nosítka, pane, dobrý. Nebo že na monitor. Takhle v pohodě, jo? Nic nebolí. Dobrý, to bude. Tak Mara, můžu poprosit jméno vaše? Já jsem Denisa Dvořáková. Ano. Se záchrannou službou samozřejmě, jak hasiči, tak policie spolupracuje velmi úzce. Pokud víme, že takto osoba již na místě je v bezvědomí, tak samozřejmě je dobré na místo zavolat také skrze dispečera policisty, jelikož nikdy nevíme, co se na místě stalo a z jakého důvodu ten člověk je zrovna v bezvědomí. Dobrý, to bude, Vašku. Tak, dám krční límec, jo? Co se mu stalo? Mám cajk, ale... Jo. Máme jméno toho pána aspoň. Jo. No, ona mi nadiktovala, hlasal Dvořák. Nemocnice je pojít s tebou, jo? Bude to dobré. Bolí tě něco? Ne. Tak já vás teď poprosím, na chvilku na stranu, si pána naložíme.
Jste pomohl, že jo? Tak ale beru hlavu, počítám, jo? Na tři. Raz, dva, tři. Výborně, výborná práce. Udělat hlavu, jo, tady. Jasně. Na místě samozřejmě pomáháme kolegům, zdravotníkům, jak je to jen možné. Samozřejmě například při nakládání osoby do sanitky, případně na lehátko. Takže samozřejmě jsme jim 100% k dispozici. Pánové, já vám moc děkuju. Děláte zač vůbec. Hlavně, aby bylo v pořádku. Je velký štěstí, že jsme se tady objevili. My jsme si chtěli odskočit s kolegou a zhruba teda tohle. Jo, jo. Zašte, vydržte ještě. Půjdu ještě k vám. Vyhodím nahoru. Tak, hlava se nemotá. Na zvracení není. Dopíjeme pomáhat. Přesně. Jak je tady nic moc. Kde se cokoliv zhoršovalo? Řekněte, já se vás tam ještě dneska vyšetřím. Na takovéto situace jsme s kolegou školení, takže opravdu víme na místě, co máme dělat. A masáž člověka, když člověk nedýchá, je pro nás vlastně denní chleba. Paní pojede s váma nebo paní asi s náma nepojede? Paní s náma nemůže jet s vámi. Máme nějaký, to paní je manželka. Ale nemáme, oni šli běhat, takže nemají o sobě nic. Jasně. Jako totožnosti můžeme diktovat. Ale my pojedeme za váma, to bude nejdůležší a hodíme tam paní. No. Jo, takže, ti údaje řeknu tam, kde jdem. Okay, tak se jmenuji. Takže. A kam jdeme, krč nebo až motol? Až půjdu motol. Za tebou, jo? Vydržte, madame, jo, pojedete s náma, jo? A že jdeme na motol 135. Vzhledem k tomu, že paní je manželka pána, tak samozřejmě se jedná o blízkou osobu, tedy osobu, která samozřejmě k tomu pánovi má nějaký vztah. Tak z toho důvodu jsme paní převezli do nemocnice. Ovšem rada pro všechny je taková, že minimálně až po 2 hodinách se vám začnou věnovat nějací lékaři a jsou schopni vám říct nějaký stav pacienta. Dřív bych opravdu na místo nejezdil ani nikam nevolal, jelikož ty nemocnice od toho opravdu mají spoustu a spoustu. Pojďte, madam, tady k vozidlu, nepřekážejte. Prosím tě, muži si převzali zdravotníci, kolega na něj chvilku masíroval, pak se probral, péči zdravotníků odjíždí do motola, takže každopádně my tady máme manželku toho muže, takže ji tam hodíme, uděláme doprovod a pak ti dám další zprávu. Být ve správný čas na správném místě je jednou z nejdůležitějších schopností dobrého policisty. A je přitom úplně jedno, jestli zrovna hlídá přechod, nebo si jde do lesa odskočit. Malý močový měchýř dnes z praporčíka Soukupa udělal velkého hrdinu, na kterého nejspíš budou oba běžci vzpomínat do konce života.